Zdravím všechny, tady Tomplay Beauty, tu dalšího videa a dneska jsme zpátky u Daybreak. Každopádně, Luky, ano. Můžeš se jít připravit. Já si jdu tady vzít Netherstar a v minulém díle jsme měli obíhací věže konečně a viděli jsme prakticky všechny nepřátelé, kteří jsou v téhle hře. Problém je, že oni jsou různý verze těla těch různých nepřátel, který tady nejsou ukázaný. Například tady Strider Rider, tak ten má ještě lokostřeleckou verzi a je tady jenom tahle Lancer verze. Takže jo, je tady toho ještě víc. Každopádně, můžeme se do toho pustit, že ty se díváš na jaký strany, Luky? To co furt? Ok, žlutá, modrá, oranžová, zelená jsou moje. Ano. Noc 24. Night. No. Ahoj vesničané, já tě musím bránit, takže s dovolením. Vesničan mi vlezl před obličej prostě. Zelená! Zelená. Zabil jsme Jelena. Ale budem zabít Dishwine, ne Jelena. Zabil jsem vlasy Jelena. Tohle není Jelen, prosím tě. Ale ne, německý nože. Pálím do nich. Tak, bum, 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 bum. Tak, dobře ty. Ničíme je dobře. Tamhle creeper, ale ne, další německý nože. Jak já nenávidím ty německý nože proti mě tady. What? Mě to teleportovalo. Ok. Mě to teleportovalo pryč. Jsi tam? Ok, jsem zpátky. Jsem zpět. Cože? Exploze! Exploze u brany. A nebo ne. Ten samý portál se otevřel. Oni zkouší tyhle triky. Viděli, že to jednou funguje, ale dobrý, už to fungovat nebude úplně. Hehehehe. Stávají zničeno. Už se spavnou mineři. A Strider Riders. Teďka už jsou Lancerové a nejenom archeři. A bum. To je miner dole. Další. Tak. Bum. Další dole, další ve prostřed, tak to sundám. Bum, taky dole, tamhle ten na straně, bum, tak, co další? Ne, už jsem se jako, že to přestalo to tam svítit, takže jsem si říkal, jestli ten portál zavřeli, ale ne. Bum, další, ještě někdo, další miner, ok, žádný problém, bum, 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 tak, to je další tuhej. Tam je ještě jeden. Boom. Ou. Oh. Ten je stále na živu. Ou, oh, portál se zavřel. Jaký otevřou. New portal has open. Ještě to nejuká. New portal has open. Modrá. Úplně naproti. Úplně naproti Lukáši modrá. Jsem se podíval z mé vyvýšené pozice na dvě strany. Nebylo to zapnutý, takže to musí být naproti. Ono, jak je to fialový v noci a je menší than the distance, tak nevidím úplně tam. Když vedne, jo, takže jo. Beranidla, Luky, rychle sem, rychle, pojď. Pojď rychle. Dostaň se sem, rychle. Luky, jo, ještě na druhé straně zpomal ho. Do něj, dobře ty. Děláš úžasnou práci. Ještě na druhé straně. Tak, teďka se můžeš pustit do toho druhého, Luky, úplně na druhé straně zase. Nebo? No! Ne! Nepustím vás, sejmu se mě. Aha, tak, kdo? Ještě někdo? Ha? Bum, tu máš. Bum. Ha, ještě někdo? Ještě za tebou. Tak, sundal jsem mu štít. A sundal jsem ho. Uí. Jsem to zahodil, protože ono se to ke mně vrátí. Jo, vidím to. Ha, ha. Takový laser ke mně jde, to jsem si všiml až teďka, hustý. No, každopádně. Nom, žovko. Jo, ty seš tady hezky za mnou. Ok. Ano. Vykraftíš luk? Vykraftíš sám neumím. Sebe? Co? Ty neumíš vykraftit sám sebe. Luky, počkej, dám ti stringy. Ok. Já tě dám. Ok, fajn, tak vykraftím tebe. Ale jsem za tebou přímo. A teďka před tebou už. Jsem rychlejší. Tak dej mi to. Jo. Každopádně, my se uvidíme u dalšího prostě. U další noci, takhle. A vítám vás všechny u další noci. A chtěl jsem ukázat tento menší bug s Tridentem. Když nemáte místo v inventáři. A
máte prostě, se to pořád k vám vrací, tak to dělá tohle. To je prostě nejlepší. Každopádně. Můžeme se vrnout tady na Daybreak, ale nejdřív ještě musím dělat jednu věc. A to je... A tamhle to je. Tak jo, jak se to ke mně nemůže dostat. Ok, může mít. Počkej. Oh, ok, počkám. Já si taky odložím pár věcí, ať mám zpátky můj trident. Protože tohle bylo na, jenom... Já si vylepšovat mě. Ok, já si jenom odložím. Oh, whoops. Halo? A jo, mám trident, on se ke mně vrátil. Fajn! Takže... Beru hvězdu. Tak, jsme zpátky a já jdu vzít hvězdu, takže... Bum! Au. Počkej, hvězdo. I'm superstar. Tak, může mít. Takže ty se díváš jako vždycky a já se taky budu dívat jako vždycky. Tak fajn. A noc číslo 25. A 5, 4, 3, 2, 1. Výstřel rakety na oranžové. Nemohl jsem se odpustit, to jen výstřel rakety. Každopádně. No, na oranžové straně je to. Tak. Jsme tu. Beranidla, jdi po nich. Jdi po nich. Oh, oni jsou gardieni mimo beranidlo, hustý. Tady. Oh, he died. Je nějaký gardien. Druhá strana. Až ještě beranidlo. Jdi po něj. Mamo! Žovka, žovka pomáhá. Žovko, útok. Jo, to. Když nahoří, tak tomu moc nedávám. Lokej veprostřed, hned za tebou. Tak. A pak na kraj. Máme ještě nějaký přeživší beranidla. Bum! Ne! Bum! Lukej, lukej, lukej! Tady. Jo, vidíš to perfektní. A pak veprostřed. Ale to už uhořelo perfektní. Úplně na druhé straně bude, přichází další beranidlo, nebo nepřichází, ona nechodí. Přijíždí další beranidlo. Tak, to je další tuhej. Úplně na druhá strana, Luky. Druhá strana úplně. Luky. Úplně druhá strana. Běž. Jo, běžím. Díky. Newport to head open, jaký? Dorush tenhle. Tohle je modrá. Modrá. Nemohl jsem si odpustit zazvonit. Tak. Už jsem procházel kolem zvonu. Tak, běžím. A baranidla, tu jsou luky. Na druhé straně pak zpomá rychle to. A, scientista ve prostřed, nezajímám se. Luky, baranidlo, na druhé straně. Dobře ty. Dobře. Tak, já střílím tady. Zničili tady dvě venkovní turety, ale to mi může být jedno, protože mám ještě jednu vnitřní tady, u brány. Najím se. Jídlo, pak, fajn, můžeme do toho jít. Někdo tamhle? Tamhle, líce. Jak ten prostě inženýr nemůže nic udělat. Může jenom čekat na svoji smrt. Bum! To je další tuhej. Tak, tamhle přichází další scout. Takže to bum. Ničím týpky, který k tobě přichází, Luky. Tak, beranidlo, projíždí kolem veprostřed, beranidlo, okay. Nesmí ho nechat. Žovko, pro něj! Come on! Tak, a tu hej, fajn, beranidlo na druhé straně úplně, když se rozednívá. Úplně na druhé straně je beranidlo, Luky. Tak. Už hoří. Tak, nádhera. Tak tohle jsme zvládli docela dobře. Bum. To je další tuhej a já se jdu na výst. Fajn. Tohle jsme zvládli hodně dobře. Poškození? Oh.
Oh, a ty jsi nic nezničil. Je, tady máme pár děr ve zdi. No nic šíleného. A new day draws. A dons. Každopádně, jo, uvidíme se u další noci. A dámy a pánové, a dneska jsme u předposlední noci tohoto dalšího videa. Tak jo, můžeme se na to vrhnout, Luky. Bum, jdeme se dívat. Jdeme se dívat na naše brány a dívat se pro blesky. Pro hromy a blesky, protože když švaj nepřichází. A ať tě ani nenapadne kupovat to Endless Siege od Davea. OK? A tamhle přichází nepřítel. Oh, ne, zavři bránu, Luky. Je otevřená. Ale ze které strany? Zelená. Jsem řekl. Neřekni. Oh, jo. Tak to jsem si asi nevšiml. Baranidla. Nebo, víš co, rovnou jdi. Máme baranidla. Toto. Ne, ale ne, oni můžou přejet? Je tuhý. Je to tuhý. Luky, baranidla. Ne. Come on, když švajne, umřete, když švajne. Co to tady? Scientista. Ne, další baranidlo, Luky, jdi po baranidle. Já za chvilku budu mimo. Potom druhým, nebo potom jdu já. You shall not survive. I will kill you for your violations of my laws. Oh. Bum. Zničíme, jdu je zničit. To je další beranidlo, který umře mojí rukou. Trojzubcem. Co to je? Trojzubcem. A další beranidlo, jdu po něm. Žovko, pojď, Žovko. Zničíme ho. Dokážeme ho zničit. A new portal had opened. Luke, donič tyhle. Já běžím. Jak se otevřel tenhle? What the? Jak zničili ten? Modrá. Že vidím. Už na ní běží. Dobře ty. Ne, není to modrá. Jaká to je? A žlutá. Dobře ty, Luky. Díky. Já se musím najíst. Hele, oni jsou už vyoblíkaní. Jo. Armorer. Tak fajn, běžím. Běžím tam. Mám půl srdíčka, se divím, že jsem neskonal. Tam v tom. A jsem tu. Bum. Tak, přebijím. Tak, ne. You will not survive, my enemy. Jdu je ničím ze žebříkama. Ničím ty ze žebříkama. Nádhera. Bum. Tady je zničím ty, co mají žebříky. Tak, to je další tuhej. Teďka další bude. Tak. To je další. To je další tuhej. A tohle je další. A mám dalšího. A tohle je další. A tady jsou vyzbrojený, no. Jo, zvládli jsme to. Perfektní. Poslední žebřík, ale o ten se postaráme. Fajn. Tohle šlo hodně dobře, každopádně. No, tak uvidíme se zase u další noci, tak. Yep. A jsme zpět s poslední wavekou tohoto videa. Každopádně jdeme se připravit, Luky. Jo, už se dívám na správné strany. Tak fajn. Tak, minulá wavka, ta prošla docela dobře. A tak jsme zjistili, že Dave prodává Disaster Herald. A to rozhodně nechceme, jelikož je to nekonečný a já nemám rád věci, které nemůžu vyhrát. A Luky, zavírám bránu. A chybí nám tady vnitřní turata, bobs. Na to jsem zapomněl. No tak to udělám po videu. Můžu mi říkat barvy, víš, na kterou jde. Jo, zelená. No teď už to vím. No jsem. Myslím si, že jsem to řekla, ale možná ne. Určitě jste neřekla. Ok, tak fajn, tak jsem to neřekla, jsem uděsnej, promiň. No, každopádně tady po tobě střílí Strider Rider, takže o toho se postarám. Takže už je tady o jednoho míň. Tak, ještě o druhýho míň, máš tam beranidlo na své straně. Já sejmu dalšího.
Come on. Tak, to je další dole. Jo, máš tam beranidlo, vidíš jo. Perfektní. Další portál se bude otevírat. Takže jo. Zničíme beranidla a vrneme se na to. Takže jo. Ten samej se otevírá tenhle. To není a new portal had opened. Loki, beranidlo, za tebou. Uzdi, ke zdi přichází. Máč do něj, dobře ty, dobře ty. Už beraní? Ne. Jsi to zvládnul na blok přesně. Creeperové. Creeperové přichází. Přichází creeperové. Tak. Tak, dostal jsem ho, další creeper tamhle. To, boom, jedna, dva, tři. Další je tamhle. Jedna, dva, tři. Další je tamhle. Ne. Jedna, dva, a je tu, hej, super. Další je ve prostřed, fajn, potom jdu. Že jedna, dva, tři, tohle je trochu odpočinkovější vejvka, tam ten umře na turety. Tenhle portál se uzavírá. Takže, jaký se otevře? A new portal head opened. Je to žlutá, oranžová teda, oranžová. Promiň, přeřek. Já běžím, už tam běžím. Už tady jsem. Už jsem tu. Come on, vylez nahoru, jsem tu. Oblíhací věže, Luky. Jdi do nich. Nevidím, neboj. Jo, dobře. Jenom jako reflex. Promiň. Tak, to je další tuhej. Mají tady žebříky, o ty se postaráme a ty se postarej o oblíhací věže. Ale ne, pikemani, loupí. Pohálím do nich. Postarej se o ně. Luky. Jo, to úplně moc neudělal. Ne, žádný žebříky. Žádný žebříky. Já se do nich, pustím se do... Jo, tak dobře ty. Už si asi jemu. Fajn, už hoří všichni vlastně, whoops. No, tak... To jsme dostali dobře tuhle noc. Já zestřelím ty Strider Rider, který po tebe pálí. Já nemám šípy! Jup, já nemám šípy, naštěstí mi to došlo až na konci téhle vejpky. Každopádně, pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud ne, dejte dislike, ale napište mi proč. A uvidíme se u dalšího videa, tak... Ahoj. Ahoj. Pokud se vám video líbilo, dejte like a taky bych byl rád za odběr a zvoneček, protože se snažím dosáhnout 200 odběratelů do prvního dne léta. Každopádně doufám, že se vám video líbilo a uvidíme se u dalšího videa. Tak, ahoj!